Takže dráze číslo 1 Ondřej Vytlačil, Jihlavský plavecký klub. Dráha číslo 2 Martin Dřevínek, Lokomotiva Berou. Dráha číslo 3 Ivo Fratrič, USK Praha. Dráha číslo 4 Robert Borovanský, Slavia Plzeň. Dráha číslo 5 Martin Vejček, Bohemians Praha. Dráha číslo 6 Marek Osina, Kometa Brno. Dráha číslo 7 Vanio Boria, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha číslo 8 Dominik Sedláček, KPS Ostrava. My tu máme informaci pro Terezu Muselovou z Bohemians Praha, že si svým časem 4.50.85 zaplavila limit na mistrovství Evropy juniorek. Yeah.
v této disciplíně na dráze číslo 6 vítězí Marek Osina z Komety Brno. Praha. Dráha číslo 4 Jakub Šmíd, Slavia Plzeň. Dráha číslo 5 Tomáš Havránek, Bohemians Praha. Dráha číslo 6 Jakub Tobiáš, Kometa Brno. Dráha číslo 7 Josef Něhněvajsa, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha číslo 8 Jan Hammermüller, KPS Ostrava.
této disciplíně zvítězil na dráze České věd Tomáš Ludvík z Lokomotivy Beroun. A my se můžeme podívat na to, co je výsledky druhé rozkosti na 400 metrů polohový závod muži. A se na chvíli podíváme na celkové body